Dobrý den, dámy a pánové. Rád bych tady všechny přivítal. A vlastně dneska je pro nás takový velký den. A sice to zasedání 15. prosince nebylo zvoleno náhodou, ale 15. prosince před 130 lety došlo k faktickému připojení, vlastně faktickému vytvoření Prahy 7. Protože zákon byl schválen 18. listopadu a 14. prosince byl ten zákon uveden v život, respektive 14. prosince se to slavilo. A já bych tady odcitoval jenom velmi kratičce z článku Aleše Presslera, který se právě týká toho 130. výročí. Takže vlastně počasí bylo podobné jako dnes, bylo mezi 8 a 10 stupni nad nulou. A vlastně k čemu došlo? Tak starosta Josef Bukovský krátce přivítal přítomné a pak nechal česky a německy přečíst zemský zákon, který svrzoval trvalé spojení Holešovic Buben s Prahou. Pak odevzdal primátoru Tomáši Černému klíče od radnice a historické pečetě, což doprovodil mimo jiné těmito slovy. Odevzdávám vám, slovutný pane starosto všech měst pražských, jakožto poslední starosta obce Holešovicko-Bubenské, tyto obce, jakožto i jejich obyvatelstvo pod budoucí ochranu, péči a správu vaši. Tato slova vlastně zazněla poté, co kočáry dojeli na pražskou radnici a poté se opět vrátili zpátky na Prahu 7. A všechny ty oslavy končily slavností v zasedací síni Holešovického obecního domu, kde se skončilo voláním nazdar a potom sláva. A samotný závěr obstaral zpěv písní Kde domov můj a Hej Slované. No a my jsme se tak jako s panem Presslerem hecovali na Facebooku a on navrhl, že bychom mohli zaspívat takovou neformální holešovickou hymnu na předměstí. Já jsem řekl, že pokud přijde pan autor této písně nebo spoluautor této písně, pan Vodňanský, takže to zaspíváme. Pan Vodňanský skutečně přišel, takže bych ho tedy poprosil o zaspívání té neformální holešovické hymny. Na předměstí, padá déšť a komu ještě rány pěstí, tady zasadit ti první ránu je ctí, však zasadíš-li stromeček, řeknou, že jsi blbeček, řeknou, že máš o kolečko víc, je, vy staré Holešovice, já vás mám rád. Ze všech měst světa nejvíce, já vás mám rád. Vy staré Holešovice, já vás mám rád. Snad jsou i města krásnější, Paříž a Řím. Vám staré Holešovice, vám staré Holešovice, vám staré Holešovice, navždy patřím. Na předměstí, láska žene nás ze štěstí do neštěstí, tady ukrás políbení mužnou je ctí, však Nezulíbáš více dívčí líc. Ne, řeknou, že máš o kolečko víc. Je. Vy staré Holešovice, já vás mám rád. Inu a leze, všech je světa nejvíce. Já vás mám rád. Policajt si žnal busta, vy staré Holešovice, já vás mám rád. Snad jsou i města krásnější, Paříž a Řím. Vám staré Holešovice, vám staré Holešovice, vám staré Holešovice, navždy patřím. Vy jako občan Prahy 7, jako Holešovičák, dneska se slaví 130 let výročí připojení Holešovic Buben k hlavnímu městu Praze.
jak vy jako Holešovicák máte tu v sobě tu holešovickou hrdost? No určitě, já jsem se sem tady přistěhoval, vlastně jsem taková náplava z Vinohrad ve svých 20 a bydlím tady hodně dlouho, roku 63, vlastně 51 let a vlastně pamatuji Holešovice ještě jako takovou zvláštní periferní přístavní zónu, kterou jsem si vychutnal tím fungujícím přístavem a přes Vltavu byly loděnice libeňské a tam jsme právě chodili na brigádu v letě jako studenti s mým přítelem básníkem Pavlem Štrutem a podávali jsme tam přitom takové obrovské pracovní výkony při vyklízení jednoho ostrůvku mezi Holešovicema a Libní, že se na nás asi za dva dny přišlo podívat celé vedení libeňských loděnic. My jsme mysleli, že jsme se dopustili nějakého přečinu nebo že jsme způsobili nějakou kalamitu. A tak jsme byli trošku mírně znepokojení, ale oni si nás prohlíželi a pak říkali, chlapci, že vy jste z venkova. A jsme říkali, ne, my jsme oba z Prahy. A oni říkali, no to není možný, kluci z Prahy už takhle neumějí dělat, vy jste tady uklidili ten ostrůvek, na to je, já nevím, normováno na týden, a vy jste to udělali za dva dny. Tak takhle, až takhle jsem si prožíval ty Holešovice a sousední Libeň v těch 60. letech, kdy ještě přístav kvetl provozem, tam se toulali ty staří mořští vlci s těmi kapitánskými čepičkami, tam ještě žili ty přístavní krčmy, o kterých také píše Bohumil Hrabal. A právě na to jsem se chtěl zeptat, jak vůbec vnímáte tu obrovskou přestavbu těch Holešovic, když tam byly právě, jak vzpomínáte, přístav, ohrady a to a najednou je to moderní čtvrť, jak to vnímáte? Jako nevycházím z údivu, kam až to všechno dospělo a musím říct, že mě to zase baví úplně jinak, protože tam už teda ty lodě nejsou a ten přístav tam není, ale zase je tam nová architektura, jsou tam všelijaké pizzerie, zajímavé restaurace a takže to s mojí paní vyhledáváme, máme radost z těch objevů a vlastně jsme prožili samozřejmě s Holešovicemi i tu víceméně velmi dramatickou povodeň, kdy jsme se museli vystěhovat. My jsme se totiž ale evakuovali až na Kypr, my jsme si koupili zájezd na Kypr, takže musím říct, že jsme byli příkladem občanům, jak se mají chovat před povodní. My jsme nevěděli, že ta povodeň přijde, protože tehdy se říkalo, že se to provalí Praha, provalilo už Prahou, my jsme klidně odletěli, ale na to nejhorší jsme byli na Kypru. Takže jsme s Holešovicemi prožívali hlavně po tom návratu i ty hrůzné chvíle, kdy jsme zjistili, že nám vytekla lednička a že nešel proud a tak dále. Takže závěrem zpíval jste na zastupitelstvu. Jak se vám zpívalo? No krásně, protože jsem byl dojatý hlavně tím, že nejen, že mě pan starosta, jak se tomu říká, inauguroval do svého starostenského křesla. Ten pocit jsem měl poprvé v životě, co jsem občanem Holešovic za těch 51 let. Vůbec jsem o tom nesměl, že jednou budu sedět v tom starostenském křesle v čele, ale dokonce tu písničku ten můj text ovládal, takže vlastně zpíval se mnou nejen refrén, ale vlastně všechny obě zvuky. Mám staré Holešovice, mám staré Holešovice, navždy patřím.